je vám buší srdce v rytmu na jabingy? Doražte na 5. ročník Open Air Reggae Festivalu Right News Music Garden. Yes, I. V zámecké zahradě Louňovice pod Blaníkem. Já teda jedu taky. Hrany mám čerstvě nabroušený, budu tam. 26. července 2014. Zdar. Zahra. Tribe Town. Cukletu. XT Band. Jet & Jamming Joe. Equalizer. Dub Artillery. A Shock Attack.